Jmenuji se Pavel Minář a v tomhle videu vám ukážu, jaký je rozdíl mezi archivací a mazáním mailu v Gmailu. Přátelé, já se dost často setkávám na školeních s tím, že lidé říkají: Pokud mají nějaký mail a je vyřízený, tak ho smažou. Že vlastně si v doručené poště nechávají jenom ty zprávy, které mají řešit. To je dobrý přístup. Říká se mu Zero Inbox a říká, že. To, co je v doručené poště, tak mám ještě řešit, ale to, co už je vyřešeno, tak by mělo zmiznout. Nicméně, abych vám místo mazání doporučil jinou věc, protože když mail smažete, on se vyskytne v koši a Gmail ho po 30 dnech vysype. Ale velmi podobná funkce jako mazání e mailu je tady ta archivace. Dívíte, když ten mail archivuji, já jsem tady Honza po mně co chtěl, já jsem mu odpověděl a Honza vlastně děkuje, že to je vyřešeno a pro mě je to vyřešený případ, tak to dám archivovat. A ten mail zmizel. Stejně tak, tady mám Ivana, má žena, byla ráno běhat, už doběhala, tak já ten informaci o té trase, kterou běžela, můžu archivovat. Je to pro mě vyřízené. Stejně tak, už mám vyřešený tady to tlačítko odeslat archivovat, tak já ten mail jenom archivuji. A on z doručené pošty zmizí, což je pro mě signál, je to vyřešeno. Nicméně, kde se ty archivované maily ztratí? Ale je to velmi jednoduché. Tady pod tím více je složka všechny zprávy. A tam jsou všechny maily, kde, které jste archivovali, které vám kdy přišly, odeslali jste. A vidíte, že v mém případě je tam 175 928 mailů. Vy dokonce můžete ty všechny zprávy takhle chytnout a přetáhnout si tady takhle nahoru a budete je mít vždycky po ruce. A důležitá věc, pokud mail archivujete, tak bude v těch všech zprávách. Zároveň vyhledávání hledá ve všech zprávách, hledá všude, kromě té smazané uh, pošty a spemu. Takže pokud te, k tomu mailu se potřebujete rychle vrátit, tak jenom použijete vyhledávání, nemusíte chodit do těch všech zpráv. No a vlastně otázka, které maily mazat. Já tady mám jeden takový případ. Já mám menovce, který se jmenuje Pavel Minář a pravidelně mi jeho klienti, zákazníci posílají maily, které patří mu, protože já mám e-mailovou adresu .gmail.com a on má e-mailovou adresu minar.pavel.gmail.com Takže pokud mi přijde takovýhle mail a tenhle je fakt omyl, a já to tady to je, já já i píšu, že to je omyl, tak rovnou ten mail smažu, aby mě to při, Příštím hledání třeba Pavel Minář Tisk nevyskočil tenhle, ten mail, který mi vlastně nepatří a nemátlo mě to. No a já vám ukážu ještě takovou fintu. Divíte, třeba tady je nějaká konverzace s Katkou a Zuzkou, kolegyně, které dělají teďka na reklamě, na školení na Google tabulky. A kdybych jim odpovídal, dám tady odpovědět všem, tak všimněte si, že tady mám tlačítko odeslat a archivovat. To je taková finta. Standardně to vyplak, když tak mrkněte do nastavení Gmailu a tady je možnost to tlačítko zobrazit, fotky, tlačítko odeslat, archivovat, zobrazit. Pokud ho máte zobrazené a já budu dávám odpovídat, hej, a osobně hlasuji za to video, video, jak začíná uf, uf, rychlovka. A nebudu ťukat tady na to tlačítko odeslat, protože pro mě už to je vyřízené. Já jsem poslal zpětnou vazbu k těm videím, tak dám tady to tlačítko odeslat a archivovat. A ten mi se odešle a rovnou se archivuje. Takže krátká rekapitulace. Pokud ten mail je vyřešený, tak ho stačí označit jako vyřešený tady přes tu archivaci. On zmizne do archivu, do všech zpráv a případně, kdyby třeba Veronika mi na to znovu odpověděla na ten archivovaný mail, tak Google ho vrátí do doručené pošty. No a mášte jenom ty maily, ke kterým se určitě nebudete vracet. V mém případě jsou to maily, které mi někdo poslal omylem. A spemy, kdyby náhodou něco bylo spem, tak použijte tady to prostřední tlačítko nahlásit spem. Já vám děkuji za návštěvu mého kanálu. Aby vám neutekla žádná další videa, nezapomeňte tady dole tuknout na tlačítko odebírat. A pokud byste chtěli pořádnou nalejvárnu na Google Workspace, smrtněte na www.minar.cz kde najdete mé školení na Gmail, Google Kalendář a disk.